Já se napiju vody. Takže... Angelek se napije vody. Protože už nemám sílu, protože já se musím napít vody. Ok. Tak jsem Ernesto, tatínek Ángela. Tomas agua para que tenga fuerza. Jsem z Venezuely. Jmenuji se Barbora Čuekos. A máme tohohle syna. Angelovi je teďka 9. S Angelem je to jedna velká jízda. Angel byl takovej zajímavý už od malička, že jsme si všímali, že je... Ona sponka říká Angelkovi, ale seš, Angelku, dobrý masíčko, jako pozná ta sponka toho Angelka štípe. Ty seš dobrý masíčko, Angelku. Ono tě štípe, viď? Sponko, teď Angelka nech bejt, já si chci povídat s Pepou chviličku, jo, Sponko? Angel od samého začátku byl jiný. My jsme neměli s čím to porovnávat, tak tím pádem jsme si mysleli, že je divné, protože my jsme divné taky. Že je svůj, že má svoje tempo, ale někdy jsme chtěli skočit z okna nebo něco podobného. Bylo to jako velmi náročné. Angelito. Angel, ty spinkáš? To, že nemluvil, nám taky nepřišlo nějak divný, protože manžel na něj mluví španělsky, já česky. Plus se říká, že jsou kluci pomalejší, takže jsme se radovali z toho, že ho máme. A vlastně až ve 4 letech jeden náš známý vyslovil podezření, že má Angel autismus, takže jsme se o to začali zajímat a hned jsme věděli, že to autismus je, jenom jsme nevěděli, co to je přesně za diagnózu a jakou intenzitu má. My jsme nevěděli, co je to autismus, takže první, co jsme dělali, bylo hledat, co je to autismus. A čím víc jsme se o to dozvěděli a četli, tím hůř to bylo, protože ty informace byly vždycky katastrofické. To je nelečitelné, to s tím se nedá nic dělat. Je to škoda, tragédie, blá, blá, blá. Když jsme tu diagnózu za ten rok dostali, tak jsme se zároveň dozvěděli o metodě Sunrise Program, což nám nalilo optimismus a radost do žil, protože tam se na všechny tyhle děti dívají jako na požehnání, na dár velký. Nám tam všem rodičům gratulujou, že máme takhle úžasné dítě, takže to je úplně jiný úhel pohledu, než co jsme zažili tady. A ta metoda nás bytostně oslovila. Jeli jsme tam na školení, na několik školení a začali jsme dělat to, co oni doporučují. Našli jsme si dobrovolníky, což je taky dobrovolnický program, je taky to, co oni doporučují. Přišli k nám první 2 duše, zlatý, andělský, který nám vlastně pomohli ten program rozjet v době, kdy my sami jsme ještě se učili, jak se to všechno dělá. V podstatě jsem hledala na internetu téma autismus, protože mě autismus vždycky zajímal. A tím, že jsem tam našla ještě malého chlapečka autistu, tak já miluju děti a vždycky jsem chtěla pracovat s dětmi. Takže to byl takový bonus. Já tím najdu vždycky. Trávili jsme spolu poměrně hodně času a bylo to hrozně fajn. Ten vztah byl docela intenzivní a moc mě to bavilo. Sunrise Program je metoda, kterou intuitivně objevili rodiče, kteří před, 40 lety byli ve stejné situaci jako my, před těma pár lety. Ti rodiče zjistili, že se k tomu svýmu synovi nejblíž dostanou tak, že se budou zajímat o to, o co se zajímá on a že budou dělat to, co dělá on. Co my děláme s ním, je prostě ta naše verze Sunrise Programu. S ním pracujeme individuálně, jedna ku jedné v nějakém pokojíčku, kde je zavřená místnost. Rákosníček se schovává v rákosí, protože to hrá
sníček. A celý ten koncept toho pokojíčku je mu pomáhat odlehčit jeho přísun informací, jak se jeho systém zatěžuje, tím, že vnímá, nějak nefiltruje, jak my filtrujeme ty informace a potom je saturovaný a potřebuje nějakým způsobem z toho zbavit. A to dělá těma formama, když se reguluje jeho, dejme tomu, vnitřní klima, bych řekl. Ty mrkáš? Ty na mě mrkáš? Ty mrkáš na sebe. Ty... Co to děláš? Co to děláš? Co to děláš, Pepo? Základ té metody je to připojování, připojit se k tomu dítěti. A protože všichni, co máme takové děti, tak víme, že ty děti nějak moc o ten náš svět zájem nejeví. Takže to, že jdeme měřit do jejich světa, je způsob, jak jim ukázat, že s nima ten vztah chceme navázat a jak si vybudovat důvěru. A vlastně tím potom oni jsou víc otevření tomu jít zase do toho našeho světa. To my vidíme s tím Anchelem, že čím víc se věnujeme jemu v tom, co jeho zajímá, tak potom on je právě ochoten spolupracovat i ve věcech, které třeba dřív by ho nechali úplně chladným. Tohle to je dalekohled. Jo, to je dalekohled. Ukáž. Protože se to takhle neotáčí. Jenom tohle to je kaleidoskop a s tím se to takhle otáčí. Děkuji, že jsi mi to vysvětlil, Anchelku. Jo, už to vidím. To se takhle otáčí, tak to je kaleidoskop. To, co se velmi hlídá, je oční kontakt, takže všechny ty aktivity se dělají tak, aby jsme pořád měli s dítětem oční kontakt, aby naše oči byly podobně vysoko, nebo aby jsme dokonce my byli pod tím dítětem, aby se mu snadno na nás koukalo. Další to pravidlo, které se tam uplatňuje, je oslavování, radost. Cokoliv to dítě udělá, tak vyjadřujeme ohromnou radost. To znamená, i když se mu něco nepovede, ale zkusil to, tak ho pochválíme za to, že to zkusil. A když, nevím, udělá věž a spadne a nelíbí se mu to a vzteká se, tak mi říkáme, ale ty si to krásně postavil. Prostě všechno, co udělá, tak ho chválíme. Takže ten program by taky se mohl jmenovat Chválíme tě od rána do večera. Hnědý. Jo, hnědý omáčkový krém. Jo. Dobře, díky, že mi to říkáš. První, co musíme dělat, je zjišťovat, jestli on je v rozpoložení, je nechce jít do kontaktu, zavírá se ve svém světě, dělá nějaký ism, nějaká opakující činnost, nějaký divné chování, je potichu, zabývá se hračkama, jako dělá něco, v čem my nejsme zahrňovaní. V tom okamžiku my tomu říkáme červené světlo. Nepřístupné, nesmím. Tam jenom děláme ten joining, děláme to, že se připojíme, je čekáme, cítíme se, jak se cítíme my v sobě. Jakákoliv technika, která nám pomáhá být tam úplně přítomný s ním. V okamžiku, když on začne mít o nás zájem, tak je to zelené světlo. Příležitost pro nás zdivadelnit, ukázat se v plné síle a jestli jeho zájem pokračuje, já udržuju jeho pozornost. Tenhle je tenhle. A tenhle je tenhle. On Lachtan říká ha. Allah tam říká ha. A tohle to je praktická ukázka. A tohle je praktická ukázka připojování a radosti z toho, z čeho má radost dítě, a taky praktická ukázka toho, že je dobrý používat takzvaný 3E, neboli energii, nadšení, entuziasmus, prostě naplno se radovat z toho, z čeho se raduje dítě. On ten Ježíšek chtěl to oslítat, ale ty si prděla Ježíškovi na zadek. No přesně tak, on chtěl spapat nočník a já mu prděla na zadek. Ten Ježíšek toho říkal. Takhle říkal.
když pochopíme to, jako, že problém je to chování, to znamená, že chová se, nebo dělá určité věci, ty opakující se činnosti, které jsou nevhodné, nespolečenské, nehodí se to, prostě takhle člověk se nemá chovat. V tom okamžiku jako já si nemůžu k tomu připojit, když považuji to za nevhodné chování nebo za něco příšerného, divného. Tak první věc je pochopit, že proč on to dělá. A to je to, co jsem řekl předtím, on to dělá, protože potřebuje mít pocit jistoty, sebe regulovat. Buď vyrovnat ten vnitřní klima, tlak, co tam cítí, a cítit se v bezpečí. Že zná, ví, co se bude dít. On to opakuje a pak to řekne znovu, bude to ono. Když ta scéna se opakuje, ví, co se bude dít. Tím pádem tomu dává pocit jistoty. V tom okamžiku, když já začnu opakovat, co s ním, můžu opakovat, můžu se na něho koukat, můžu různými způsoby se přidat k němu. To je do jisté míry mu říct, je to v pořádku, co děláš. Já jsem tady s tebou. Mě zajímá to, co tě zajímá. A začnu být tam s ním, ať opakuju tu činnost, nebo ať dělám cokoliv, co mě umožňuje být tam s ním a nesoudit, co on to dělá. Když on jde potichu, já jsem potichu. Když on křičí a skáče, já se snažím křičet a skákat. Ale že ty si jazycku budeš hrát. Jo, takhle. Ale že ty si Jezívku budeš hrát. Ale že ty si jazycku budeš hrát. Ale že ty si Jezívku budeš hrát. Tak říká, že si Jozífek bude hrát. V okamžiku, když to na něho zapůsobí, že začne o mě mít zájem, protože se mě přibližuje, na mě se koukne, třeba do očí, nebo vidí, pozoruje, co dělám. V tom okamžiku já oslavuju, že on mě vnímá. Je začnu ho zajímat. To je to v okamžiku, když já poděkuju, mu řeknu, krásně se na mě koukáš. Ty ses na mě krásně koukala, Nechelko, to bylo super, to bylo úžasný, děkuji ti. Není to, jako bych čekal na to, až se na mě koukne a začneme dělat něco zajímavého. Je to spíš, že já si začnu užívat jeho svět. Zajímá se o autičkách, já začnu si hrát s nějakým autičkem, představit si autičku, vymalovat autičku, cokoliv, co by mohlo připomínat, co on má. A ve mně roste ten zájem objevit, co je pro něho tak fascinující v tom, co dělá. S tím autičkem třeba, nebo s těma kostkama, nebo s tím, jak maluje nějakou barvu. Cokoliv, co je pro něho fascinující, co ho pohlcuje, tak já tam se ponořím do toho. Jo, mi to tady roubě kaníček. To je věcíček. To je věcíčko. Baba. Jeden nabíják dřívu. Čů si vás k večeři. A to trvá třeba 2 hodiny v kuse, 3 minuty, půl hodiny, záleží na tom, když on začne mi dávat signály, hele, mám o tebe zájem. Když má o mě zájem, v tom okamžiku jdu mu naproti. Oslavuju, 3 Ečka, čas divadla, začne možnost, příležitost ke interakci. Kdyby se vrátil zase do toho, že zase mě ignoruje v uvozovkách, tak já se vrátím do toho, jak to bylo předtím. Když zůstane se zájmem, se kouká, přijde ke mně, začne se mnou mluvit nebo něco, v tom okamžiku já měním svoje rozpoložení a jsem interaktivní s ním. Tato Ivano! Ano, Angelička, já tě poslouchám. Tato Ivano, já jsem ti našel houbu. Jo, miláčko, děkuji, ty jsi mi našel houbu. No tak to já jsem úplně nadšená. Jaký je Angelek? Jsem tady. Tento Jsem středobod tady. vesmíru. Jsem tady. Jsem tady.
Ty seš tady, to máme radost, že seš tady, Angelku. Angel je krásný, živý dítě. Velmi takový veselý dítě, je velmi radostný, je nesmírně přítomný, spontánní, emoční. Když ho tak jako, jak to říct, že tak prostě podporujeme v tom jeho, tak je to stělesněná radost. Pozor, koušu. Já jsem piraňa. Ale když mi zacpeš nos, já nebudu moc dejchat. Angel má takové opakující se vzorově chování, které třeba může stavět věci v řádě, vytvořit takové si mandaly věcma, které mají jistý tvar. A do toho se soustředí neuvěřitelně dobře. Už od malička právě dokázal postavit věci, které my jsme se snažili postavit a nám to nešlo. Mince, cokoliv prostě. Má takový ten smysl pro ten detail. Takhle a takhle. Nejdřív pro mě a pak se rozvětvil, viď? Cokoliv tě napadne, on je schopen složit. Obzvlášť, když ho necháš samotnýho, to jako to ani nevymyslíš. Jako bambulky, na chvíli jsem šla pryč a přišla jsem a byly poskládaný podle barev. To bylo v době, kdy jsem si myslela, že neumí barvy, jo? A najednou byly podle barev poskládaný a nemluvil, takže on tam neuměl nazývat ty barvy, ale prostě já měla důkaz, že moje dítě umí rozlišovat barvy. Z autíček, ze všech hraček on vlastně cokoliv složí, jo? Takže on se hrál s autíčkama tím, že je řadil, ty odběhneš do kuchyně, za 10 minut přijdeš a autíčka už nejsou v řadě, ale autíčka jsou takhle do takový mandaly složený, jo. On dříve se koukal na filmy, než jsme s tím začali, protože jedna z věcí, které jsme přestali dělat, bylo koukat se na filmy. A on si doteďka pamatuje ty scény těch filmů, jak to pokračuje v tom sledu, co říkali ty věty. A to je velká část jeho světa. No? Hele, Angelku, druhý dalekohled. Tenhle dalekohled vypadá jako oči obvolyho. Angelku v 6. smyslu je kapitola sama pro sebe. My doteďka vůbec nechápeme, jak to funguje, ale tím, že už těch dobrovolníků bylo víc a tím, že máme sami vlastní zážitky s manželem, tak už víme. Já cítím, že od začátku Angel nás učí telepatie. Je čte myšlenky. Že je nás má jako prokoukle. U každého z nás Angel jak kdyby věděl, co si máme někde zpracovat nebo objevit nebo uvědomit a vytváří v tom pokojíčku opravdu neuvěřitelné situace, šitý na míru každému z nás, aby to vykrystalizovalo, aby se to ukázalo. Tohle to je to, co ten dár, co Angel dává každému, kdo se jemu přibližuje, když ten člověk je ochoten. Dělá to nějak automaticky, vypadá to jako neuvěřitelný, proč se chová tak razadně jinak s jedním a s druhým dobrovolníkem, když jeden nastoupí po druhém, jako kdyby to byl jiný svět. Všichni říkají, že to je pro ně velký zážitek ten půl rok, nebo když chodí delší dobu a všichni říkají, že si odtud něco odnáší z toho kontaktu s Angelem, že si třeba přerovnávají hodnoty životní, že zjistí, co je opravdu důležitý, že si uvědomí tím, že pozorují Angela v té jeho autenticitě, takže taky chtějí být autentický. Pozorují Angelka našeho, viď? Naši dobrovolníci, naši kamarádi. Koupit všechny na ní. Já vím, ty bys tě nejradši úplně všechny, viď? Je to krásné vidět, když někdo přijde a začne dělat věci jinak, protože začne se sám měnit. A je vidět, jak Angel s tím reaguje, jak Angel mění jeho chování k tomu člověku a ten člověk k Angelovi a jak potom nastane takové, já bych řekl, kamarádství. Způsob, jak Angel má vztah s každým dobrovolníkem, je velmi specifický. On nemá nějaký obecný způsob, že každý dobrovolník se s ním chová stejně. On s tím dobrovolníkem třeba nechá si masírovat skoro za 2 hodiny,
s druhým jenom skáče, s třetím jenom třeba podvědá pohádky. A tohle to je ve velké míře, kdo je ten dobrovolník. A to je to, co je u toho fascinující. Tak každý dobrovolník je pro Angela kus světa, který přijde do pokojíčku. Ti naši dobrovolníci, vždycky na ně myslíme fakt s velikým vděkem a jsou to takový naši, fakt je vnímáme jako takový naše anděli. Je to vždycky krásný pozorovat, kdo přichází, s čím přichází, jak na to reaguje Angel, takže se těšíme na všechny další anděli, co k nám přijdou za Angelkem dobrovolničit. Autismus jako tady je v podstatě rozhodnutí. Že se na to celý díváme jako na dobrodružství, na příležitost, na dar. A pro nás Angel je dar v tom, že on přijde, je jaký je a naši snahy ho změnit nefungují. Možnost s ním žít je změnit náš pohled na něho, náš způsob vnímání a tím pádem se změní naše přesvědčení nejenom vůči němu, ale vůči světu. My říkáme, že Angel je takový náš velký učitel a nejdřív jsme si mysleli, že je učitel pro nás, pro rodiče, ale díky dobrovolníkům máme od nich zpětnou vazbu, že je taky velký učitel pro ně. Angel je pro mě největší inspirace. On do jisté míry mě učí být přítomný. Když nejsem přítomný, on to cítí. A zatím mě volat. Tatínko, tatínko, tatínko. Svým způsobem. A já si uvědomuju, že nejde o to jenom mu dávat pozor, věnovat mu pozornost. Hodně jde o to, abych já byl plně přítomný. A v tom okamžiku ho vnímám bez problému. On nás učí, že tady jsem a ať dělám cokoliv nebo nedělám cokoliv, tak mě mějte rádi. Já jsem tady proto, abyste mě měli rádi. To je tak jasný vzkaz od něj, že přesto, jak to dáváme jemu, tak si myslím, že léčíme sami sebe. On má svůj čas. Nějaký ovoce potřebuje zrát delší dobu. Nějaký strom potřebuje růst 10 let, aby dal nějaký plody, nějaké to potřebuje rok a půl. A já si tím, že on je takový druh stromu, který je dlouhotrvající, který potřebuje dlouhodobou péči, aby se vůbec chytnul ty kořeny, aby začal mít pevné větve, aby mohl vůbec kvést a potom dát nějaký plod. Já nevím, jak dlouho. Já nevím, jestli on bude potřebovat právě sát z té zeminy, ty šťávy, tu vodu, ten vzduch, ten kyslík 5 let, 10 let. Ale vím, že jednou bude mít pocit, že to stačí. A bude chtít dávat on. A moje vize je, že on nám řekne, že věci se změnily. Na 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 hu hu ga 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 hu ga na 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 hu hu ga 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 tu kdy se lagi na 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 Ale je to fajn, ale je to fajn, ale je to fajn. Ležou medvědi a jednorožci. Neleže, ale je to fajn, ale je to fajn. Tak to byla tvoje modlitbička?
jsem se takhle modlila, ale je to fajn. Jen jsem se takhle modlil.